Jarní turnaj ve vybíjené pro rok 2017 se v Hradci Králové uskutečnil 15. března 2017. Tradičně byl určen pro žáky prvních až třetích ročníků základních škol a konal se pod taktovkou odboru školství magistrátu města Hradec Králové, a to ve sportovní hale v Třepši. Je to čtvrtý ročník a první ročník se hrál i se čtvrtýma třídama. A protože čtvrtá a pátá třída má svoji soutěž v Asociaci školních sportovních klubů, tak jsem říkala, aby se tahle soutěž nechala pro děti první až třetí třídy, protože ty nemají vlastně žádnou takovou soutěž. Vybraní žáci základní škol si vedli nesmírně zdatně. Ten první ročník i ten druhý ročník, ještě to bylo takové oťukávání se, ale teď už na ty další ročníky už s tím školy počítají, už jsou zaměřený, aby opravdu co nejvíc hráli. A kdybyste ty děti tady viděli předtím, jak se rvali o každý ten míč a o každého vybitého jásali, takže to teda opravdu je to pěkný. Smyslem turnaje je především motivovat děti ke sportu a aktivnímu způsobu života.